Mňau. Budeš ještě zpívat? Tak, tohle je celý její den. Čumět z okna. No jasné. Tak jo, odhlasovali jste si to video s čtinkou. Ale rozhodla jsem se, že tohle udělám jenom jako ukázku do ASKu. Takže bych se vás chtěl poprosit, pište mi otázky na tady tuhle potvoru. Riskni. Na tady tuhle malou chlupatou potvoru. A zároveň vám chci říct, že má svůj vlastní kanál Líza Kočka. Že se možná podívejte. A to bude asi všechno. Aby mi to zase náhodou nezaplácelo paměť. Takže nalízanou.